No, já myslím, že tam bude ještě... Ne. A. Tak nepatří to slavný kampaně, ty vole, ještě před revoluční Výšským spíš. Ne? Výšským spíš, ale vždy to jede jinak. No. Změnili to. Celý systém. Z letadlové lodě Games.cz se vám hlásí vysílání podcastu Fight Club s číslem 95. Máme tu čtyři takové námořníky nebo piloty. Na sebevražedné mise vysílá lidi Petr Poláček. Nazdar. U radaru sedí Lukáš Grigar. Píp. A z ledoborce Play Forever nás navštívil Honza Modrák. Ahoj. Čau, Honzo, ty tady seš, aby si vnesl trochu rozumu do toho našeho chaosu. Vážně, já jsem poprvé v podcastu, takže tak. Já jsem právě hrozně zvědavý, jak to tady probíhá, ani to moc neposlouchám. Jestli se překřikujete, jestli se hlásíte, taky neposlouchám. My jsme právě už takový civilizovaný, víš, že necháme člověka domluvit a pak reagujeme. Dobře, prostě. A pak teprve dostanu ty držky. Až po vypnutí kamery. Živý vysílání Fight Clubu můžete sledovat vlastně každou středu po 4. hodině na serveru AUN.TV, nebo si nás můžete potom poslechnout ze sestříhaného audiozáznamu, který se objevuje mezi čtvrtkem a pátkem na Games.cz a na iTunes, a nebo se na nás pak můžete podívat v HD videozáznamu na YouTube, je toho hodně. Ještě předtím, než přeskočíme k těm samostatným tématům, který tady máme ve scénáři, tak si řekneme něco o tom, co se stalo na Games. Já tady čtu poznámku od Lukáše, která mi unikla v tom scénáři. Já se s toho viděl. Ale nebudu tě nutit, aby si dělal vlastní promo, to je vždycky takový hloupý. Naopak, tak zaplatil jsem ti ten směřák. Ještě ne. Hele, a rychle, jako jo, hlavně jinak budeš platit. Jo, tak já to řeknu za Lukáše. Lukáše vyšlo. No já jsem strašně rád, že se to jako sešlo s tím, že tady je Honza Modrák, což to možná nevíte, to je jeden z největších fanoušků mý hudební tvorby, jako co už léta letoucí. Takže Honzo, doufám, že jestli jsi ještě neslyšel moje nový album, který dneska vychází, tak určitě si ho poslechni, protože je první v češtině a je teda fakt jako jde na dračku, musím říct, jako už mi přišlo asi 6 e-mailů, že já bych řekl, že to... Na Kickstarteru nebo někde? Ale ne, právě to už je hotový, jako já jsem ten Kickstarter obešel, tohle už je na Bandcampu, jako kompletně. Na dračku. Tomáš Klus pláče, jako no. Tomáš Klus říkal, že už jako... Že to balí, že to balí, jako, že už nemá tady co dělat. Jak říkal Petr, že už odkusal, jako někam prý. Já jsem říkal, že by měl odkusat. Každopádně, jestli vás zajímá, co dělá Lukáš, když nehraje hry, tak to album klidně zkuste, ono má dokonce i takový veselý název, Láska bystrouška. Tak Lukáš byl zase jednou poetický. A teď už tam opravdu jako k těm hrám. Prosím Petře, tě. Games, budoucnost, minulost, přítomnost. Nic zásadního se neděje a doufám, že brzy začnou vycházet ta videa z Gamescomu. No, my jsme se o tom dneska bavili s Lukášem a prej jo? Jo, prej jo. Někdy na Vánoce, že bychom ti to dali jako balíček takový. Já vám taky zaplatím někdy na Vánoce. Ale... Dobrá. Takže to je všechno, jako bude se natáčet speciál Mafie. A to já jsem doufal, že se něco rozumím, tak třeba nový design nebo ne, to aplikace. Se nerozumíš. Nový design. A to vlastně můžeme říct, jako nový design bude, ale rozhodně ne letos. Takže nový videa, design? Čím víc budete tlačit na chlapce, tak tím dřív oni to udělají. Pavel tam má ještě video recenzi Dark Souls PCčková. Když nebudeš říkat A, tak já to řeknu. A včera byl Pavel v Londýně v zahrádce. Ne, video recenzi Ani, vole. Jo, video recenzi Ani. To je velmi zajímavá video recenze, taková jako... Hezká. Jsi ještě neviděl. Dobře. To nevadí. A byl jsem včera v Londýně na Assassin's Creed 3. Na Assassin's Creed 3, normální konzolový, PCčkový. PS3 to byla PlayStation. PS3 a PS Vita. Asi celou tu akci sponzorovala Sony, protože tam byla PS Vita a PS3 a nic jiného. No, on celá ta série od začátku jakoby spíš PlayStationová než cokoliv jiného. A Ubisoft snad i na Gamescomu měl všechny prezentace na PS3, že jo? Assassin's Creed, veškerý se vždycky, když se ukazuje na prezentacích, tak se ukazuje na PlayStationu, protože to je jakoby leading platform už od prvního dílu, takže proto to dělají. Nějaká ta dohoda se Sonyákama tam asi bude. A poslední věc, kterou jsem nestihl říct, je, že budeme natáčet tady za účasti Honzy speciál, ale ne celý, k výročí 10 let od vydání první Mafie.
natáčet. Martin, je to Martinova aktivita a natáčet by se to mělo ještě zítra. Lukáš to snad potom asi stříhne se vší pravděpodobností. To je novinek tady dneska. Víš, a když se to povede, tak dejme tomu, jako asi nebudu slibovat úplně termín, ale třeba někdy během příštího týdne, ať to nevyjde za rok, až to výročí bude 11letý. Takže tak, to je vše. Prostě na Games bude hodně Honzy Modráka a to je jedině dobře. A vlastně ještě jedna věc. To je jako schoda náhod, bych teda chtěl říct. Jo. Já jsem se dlouho se vám odolával, ale teď už jsem teda nemohl říct ne, takže teď prostě dva podcasty najednou a se si dám chvilku vorast. Ale ještě jsem zapomněl na jednu věc všem prudičům, který prudili v diskuzích, že jim chybí nutně recenze Counter-Strike novýho, tak jako tu recenzi už mám napsanou, ale schválně teď budu zdržovat, abych vás ještě víc vytočil. Ale jenom nevím, jestli chcem nějak zmínit to, že jsme na Facebook i vlastně tady do diskuzí a všude na ty sociální sítě nahazovali takovej ten nápad na ten stay podcast. Jestli chcem zmínit v samotném podcastu. Hele, jako nebo už to máme víceméně vysondovaný. Já myslím, že to tak máme víceméně vysondovaný, stay podcast pravděpodobně se bude natáčet někde, ne tady, a za účasti... Veřejnosti, ale ne jako úplně široký. Asi to bude selekce, no. Pravděpodobně to dopadne tak, že jakoby budeme selektovat ne podle barvy kůže nebo podle nějakého názorového zaměření, ale... To abych podle toho, kdo tady načetl jako nejvíc pije alkohol, no, tak aby jako zapadlo. Jo, aby prostě to stálo za to potom, že jo, aby nám to zaplatil hlavně, takže... Takže tak, takže asi to bude, já nevím, nemáme to úplně přesně jako kdy a kde, ale bude to mít tuhle podobu, prostě někde mimo redakci, 20 až 30 lidí, dejme tomu, a velká chlastačka potom. A dozvíte se o tom víc v následujících podcastech a teď už přeskočíme na novinky, protože jsme si řekli spoustu věcí o Games, tak co se děje na Games, podíváme se, co se děje v herním světě a dějou se zajímavé věci, třeba to, že v úterý řecký úřady na ostrově Limnos zatkli dva fotografy za fotografování řecké vojenské základny a samozřejmě ty kluci nebyli odnikať odjináť než z Bohemia Interactive. Byli převezeni na Lesbos, kde jsou ve vězení, což je asi za trest docela, jako, tam protože ty ženský o ně neví zájem. A pojďme si o tom popovídat, protože to je vlastně poprvé, pokud mě jako paměť neklame, kdy se herní vývojáři čeští dostali takhle někde, kdy byli někde zavření jako za to, že provozovali zřejmě nějakou svoji práci. Co přesně se tam, Petře, stalo? Oni jsou teprve zadržení, nejsou zavření zatím. Stalo se to podle oficiální zprávy, kterou vydala Bohemka včera, že tam dva kluci prostě z týmu jeli z vlastního rozhodnutí na dovolenou a protože jsou jako hodně nadšení do své práce, tak si tam fotili nějaký materiály, možná pro hru, možná pro svoji vlastní potřebu a hold byli chyceni nebo zadrženi místní policií s tím, že pořizují snímky asi, který by neměli pořizovat, pak jim tam našli údajně nějaký jako asi pracovní materiály na jejich notebookcích a foťácích a rozjel se takový kolotoč. Podstatný je, že teď jakoby oficiálně nevíme, co jim tam našlo, oni teprve budou vyslýchat zítra nebo v pátek by teda ten prokurátor měl prokurátor je trošku prokoulí. Prokurátor by měl rozhodnout, jestli teda vůbec vnese obvinění, anebo je to teda celý nedorozumění, tak jak vlastně zní oficiální ten message z Bohemky. A jakoby včera se kolem toho rozhořela strašná diskuze, aniž by bylo jakoby úplně známý, co teda konkrétně se tam stalo. V podstatě není ani teď, jo, protože nevíme, při jaký příležitosti přistihli, co konkrétně fotili, nebo kde se nacházeli a tak dál. Což je jako docela podstatný, jo, tady v tomhle případě. Já jsem se díval na tu zprávu, co byla v Událostech, kde to bylo jako pokrytý, kde teda zazněla i ta dnes už asi legendární Schwarzenbergova hláška, kde se k tomu teda náš minister zahraničních věcí vyjádřil, že doufá, že ty Řekové pochopí, že to nešlo o špiony, ale že šlo o blbce. Ono to mělo kontext. Ale, což to jako proč je, to ono, to je jako, já neříkal bych, že to řekl špatně, jo, on to řekl velmi dobře. Ale hlavně jako by, ne. On to, jako tohle není, aniž bych se teď nějak měl potřebu zastávat Schwarzenberga, jako tohle je prostě takhle, on jako hodnotí věci, ale myslí to v podstatě takhle. Ne, já chci říct něco úplně jiného, Petře, jenom. Já jenom, ale musím na tohle reagovat. Na Schwarzenberga? Jenom velmi rychle, ono šlo o to, že to řekl závěru tiskovky, kde prostě se vyjadřoval k Nečasovi a byl evidentně nasranej, totálně, takže to, že řekl, že jsou to blbci a ne špioni,
Normálně, nemyslím si, že by to normálně řekl, ale protože byl tak vytočený ze svého šéfa Nečase, tak jo. Prostě to tam vyhrk takhle. Jo, tak takže... tomu já ti vyhrknu, že nevím, jestli jste si všiml, že někdo psal na Twitteru, že Nečas je slovenský vlastně Slota. Dobře, o něčem mi povídá. Ale chtěl jsem říct něco úplně jiného. Chtěl jsem říct to, že mě v tom trošku neštimuje, aniž nevíme, co, jak teda to proběhlo doopravdy, ale neštimuje mi to, co vlastně Bohemka se k tomu vyjádřila, jakože tam byl někdo v nějakém telefonickém vstupu, nevím kdo přesně, myslím, že to nebyl Marek žádný Španěl. Ale cože? Byl to Marek Španěl. Jo, byl to Marek Španěl, ok. Každopádně říkal, že přece nemají potřebu, jako když dělají nějakou takovouhle hru, jak nemají potřebu si to tam jet fotit, když si to můžou najet na Google, na čeští samý reportáži byly záběry z toho, jak to tam v loni fotili, jak si prostě fotili na stejné oblasti. To je právě já bych právě, když si můžu dodnost, já si naopak myslím, že to naprosto přesně zapadá prostě a že tomu vyjádření rozumím, že to vyjádření klidně mohlo zejít z nějaký spolupráce s tím ministerstvem zahraničních věcí. Mm-hmm. A vůbec bych se nedělal, kdyby to vyjádření Schwarzenberga nějakým způsobem bylo takhle jako ne, úplně připravený, ale jo, snaží se to nějakým způsobem bagatelizovat a dává to logiku. Jo. Minimálně to, co řekl Marek Španěl o tom, že tam nebyli vyslaný tou firmou, dává logiku. A ještě bych řekl důležitou věc, která nevím, jestli vůbec někde padla. Už v říjnu 2011 se vlastně v českých médiích psalo o tom, že myslím, že starosta toho ostrova toho města se prostě nějakým způsobem protestoval proti tomu, aby se ten jejich úžasný, krásný, nádherný ostrov stal válečnou zónou. Aniž by v té době teda o armě cokoliv, ono to mělo návaznost. Ono to bylo oznámený vlastně poprvé. Poprvé tam našel svůj barák, že jo, ten starosta, to se mi líbilo, jakože. No, myslím si, že už tehdy se tam jako trošku řešili bezpečnostní rizika, protože aspoň teda v těch článcích na jednes to bylo, že to je vlastně ostrov kousek od Turecka, takže taková trošku zůra, ono, kde... jedna věc, která se tam jakoby teď, když se začalo mluvit, je, že oni se to tam nafotí, nebo řekněme, to tam nějak zmapujou, ale může to být použitý v té váleční simulaci, že jo? Ne, to je úplná blbost právě, to je dezinformace. To, co bylo napsané třeba na iDnesu včera, byla úplná kravina. To je, a teď se vracím k tomu, co říkal Lukáš. Mapy. Ty budovy, které tam jsou, které mají ve hře, to mají pořízený legálně prostě. Jako, to si můžeš koupit i ty, kdyby si měl dost peněz, že? Od Google. Oni tam jezdí fotit prostě kraviny většinou, jako pro textury, květiny, jak vypadá prostě struktura ty země a takovýhle věci. Oni nejezdí nafotit ten ostrov, jako, aby z toho dělali nějaký mapy. To je to podstatné, co jako... Ale to jsou spekulace, ne? Ne, ne, to je prostě to. Bohemka to na rovinu řekla. Tak to teď musí tvrdit takhle, že jo? Nebo... Ne, nemusí, ale když tak neřekli, to je... že tam fotil nějakou vojenskou základnu? Schválně, aby to přenesli dobře. Ale tak to je, teď to si vzpomínám, že prostě, když jsme se bavili loni na Gamescomu ještě, tak přesně tohle nám jakoby říkali, že jo? Tam jde prostě o to, že oni ty mapy si nemusí, oni dostanou detailní mapy, které si můžou koupit prostě. Tak jak máš prostě na Google, že můžeš si zajet prostě až do té ulice, že jo. Mapy ostrova určitě, ale nepředpokládám, že pakliže je tam vojenská základna, takže by si skoupil jakoby výkres vojenský základny. Tam je demilitarizovaná zóna, čili tam oficiálně žádná vojenská základna není. A máme tady ten problém, oni tam našli, fotili. Ale ona je vidět i na Google, tak jako tam prostě nemáš to začernit. Na Google tam ta velká cedule, toto není vojenská základna. Ne, tam, tak se tam podívej, to není začerněný, jako, jo. Tam prostě žádná vojenská základna není. Samozřejmě, že to je problém, protože je to blízko Turecka. No. Určitě tam je problém, který vznikl minulý rok, jak tady řekl Honza. Ačkoliv ten kontext z minulého roku je úplně jiný. To byla návaznost na to, že nějaká ta britská televize vysílala to dementní video z Army 2, vydávala ho za skutečný teroristický útok. Prostě Ira, že jo? A ten člověk se ozval na to konto, protože to bylo všude prostě po světě, že v médiích, tak ten člověk se ozval, jako aniž by věděl, co je arma, prostě a tak dál. Jo, takže třeba ta spekulace, že to má návaznost na ten vojenský simulátor, ten vůbec není o mapách. Jo. Ten taky používá dostupný data, tam ten vojenský simulátor si ty armády kupují pro něco jiného. Jako, ne proto, což aby... jako ale starostovi Libnosu nebo toho města jako nemusí být známo, že jo? Ten, no, když, přesně. Jako zjistil, že mu tam přijelo dva kluci, kteří nemají povolení a nafocení a začnou myslím, fotit. Že se bude, nebo že se vysvětluje těm úřadům, musí. Že nepředpokládám, že nějaký úředník v Řecku asi ví, co je to arma. A to, že třeba jako...
ten dojem, jako, že je to nějaká vojenská simulace, je jako možná dost přitěžující. Třeba no jasně, těm klukům, jo, ale jinak je to celý spekulace, nevíme, co tam dělali, za jakou cílu byli. Možná to byli fakt špioni, že jo, my jim teďka křivdíme. A to se ale poměrně asi snadno. No tak to se dozvíme, jestli to byli špioni podle toho, jak rychle je tam odsaď vytáhne kníže, ne? Jako když si ty kluci fotili v Zambii letiště právě, a najednou zmizeli, utekli. Ne, hlavně ty, jak jsi, možná už to tak zaznělo, jsem to přestakal, jak jsi říkal, že to je na Google a takhle, jako pořád na Google máš spoustu objektů, který tam, když tam pak naběhneš a začneš je fotit, tak jako si koleduješ o průšvih, prostě vojenský jistě, objekty i když obecně. Je to, jestli tam nejsou vojáci, to, jestli jako... je to vojenská základna pořád vedený jako vojenská základna, tak musíš mít povolení na to, abys to mohl fotit, jo. To i u nás třeba, no, nebo právě, jako v jakýkoliv zemi. Nezávisle na tom, jestli tam skutečně byli pracovně nebo nebyli, Bohemka tvrdí, že nebyli, že to dělali ve svém volném čase, tak jako to je jediné, čemu můžeme věřit, tak i tak měli mít jako povolení pro focení tady těch záležitostí. Ale oni říkají, že nefotili právě žádný tyhle záležitosti. To je to, co jako my nevíme. Jako jasně, no. To je právě to na to, aby si sfotil květiny, nebo prostě na textury, na to povolení nepotřebuješ, na focení prostě jakýkoliv továren a takhle, to už jako logicky samozřejmě povolení mostu. Je docela dobrá věc. No. No každopádně se psalo, že tam jako ve vzduchu 5 až 20 let, což... 5 až 20 let, kdyby což, to byl... No to je pěkný rozptyl. Tak jim hrozí samozřejmě trest smrti, že jo. V osobní rovině kdyby to bylo jakoby, tragédie, kdyby to bylo něco... Kdyby to bylo něco brutálně, čili jako, jestli tohle je pro někoho fakt špatný, tak to je pro rodiny těch lidí, co tam teďka jako uvázli a skejsli. Jo? Tak stačí si potom počkat, až řecký herní vývojáři přijedou něco chodit do Čech, ne? Rovnou je sebrat a udělat výměnu. Ale na to se mě... na tuhle otázku mě položila včera ženská v radiožurnále a musel jakou jsem... Jakou otázku, jakože ne, počkejme. A, jak to je? Šíháme na ruzí na řeky. Podobnou. Já se zeptala prostě, jak to je, když třeba nějaký zahraniční vývojář chce tady napodobit kus Prahy a jestli si musí žádat o povolení, když bude fotit tady jako město, nebo tak říkám, no tak asi normálně ne, že jo, samozřejmě. Jo. Bohužel musíme přiznat, že jestli Praha se někdy byla ve hrách, tak to bylo teda dost šajze a nemáme se rozhodně čím chlubit, že jo. No tak po pozoru jako Half-Life, myslím, že zrovna Valve jako se řeklo, že tady dělali rešerše. Dobře, ale jakoby přiznaně. Na sídlištích. Přiznaně. Takže potom nám tady, jak se jmenuje ta střílečka, tyjo. A já si pamatuju výborný mod do Duka 3D, kde zběhal po národní a vystřílel JRCčko, jo. To bylo jako, a to bylo velmi věrný. Jako, tady asi nikdo nefotil, to se dělalo tady. Možná. Řekové nebyli, bohužel. To bohužel nebyli. Já myslím, že kamkoliv jako jedeš fotit textury pro jako komerční využití nebo takovýhle druh práce, takže za to musíš zaplatit, musíš podle mě, mít povolení. Podle mě ne, podle mě. Nemusíš. Jako, oficiálně teda. Oficiálně asi jo, ale je to přesně takový, to, jako jak tohle dohledáš, kromě poměrně jasných případů. Ale ani oficiálně, jako, jo, to prostě, kdyby jsem sfotil soukromý majetek, tak to ano, ale jako asi až na nějaký, nevím, jak je to třeba u historických jakoby budov a tak dál, jo. Ale když potíš prostě jakoby veřejně dostupný objekty, nemusíš mít ani povolení, ani platit. Tak se ti pak ozvou, že prostě, když to dáš do hry, kde to necháš rozstřívat nebo něco, tak se ozvou, nevím, kdyby vzal katedrálu svatého Víta a nechal tam udělat Bůh ví co, tak asi pak budu... No ne, to on se ozve, ale nic ti nemůže. No jasně, oni tomu předcházejí, takže v památkách třeba nemůžeš chodit, nebo když můžeš chodit, tak bez stativu, už musíš, jako když máš jasně. Stativ, tak za to musíš no, zaplatit. Jako, jo, jako je to nějak takhle ohlídaný. Ještě bych jenom tam řekl jeden rozměr, který to má, to je ta medializace. Jo. Samozřejmě řekli jsme, že to je osobní tragédie. Krásný virál, no. Že to není úplně legrace, ale píše se o nich všude. Píše se o nich, teda myslím, v České republice minimálně na mainstream médiích. Nejenom na Rock Paperu, už to je věď, jako no novinka. Myslím, už to na Rock Paperu dali, jo, hezky. Ale na mainstreamových médiích zahraničních se to zaznamenalo někde, nebo BBC? Čoče, já jsem se právě, včera jsem se chtěl pojít, jestli to na BBC, ale nedíval jsem no, se. Takže ta medializace tam je zjevná, už vlastně bylo minulé, takhle sbírali zadarmo vody poměrně. Takže v podstatě, jakoby... Ideální by teď bylo, kdyby to dobře nějak dopadlo, kdyby teda Karel zaintervenoval a dotáhl je zpátky. Myslím, že jako... A těm lidem se nic nestalo, třeba nějakou pokutičku asi, tak to by se spláchlo, že jo. No, trošku jako čelíčko, ale... jako facku a nazdar. Ale... Dva buráky, jo. Ale všechno to dobře dopadlo a arma teda vyšla tak, jak má, čili někdy na přelomu roku. A bylo by to, myslím, pro tu hru. A byla by tam jedna super mise o tom, jak zachraňuješ ty vole nějaký dva blbce. Ona tam na dovolení. Ne, já chci, tady psal někdo v chatu, že jako to je v klidu, to se vyjedná, jsme civilizovaná Evropa. Jako, taky tiše doufám, že, bacha, že prostě jako, co ochladnou ty vášně a co prostě se pak vysvětlí, že
To byl pro tam, boha žádný hele, špioni nejsou. Na PC Gameu byl krásný příklad, že jo, včera, jako, když tam vzpomínali 10 let, kdy prostě taky ty lidi, co si fotí letadla, že jo, a ty jejich čísla, ty, co, něco jak Čočík, akorát, že Čočík sedí v těch letadlech. Tyhle lidi jsou na zemi. Ne progres, nejdřív fotíš, pak v nich sedíš, poteři, a pak je unášíš. Přesně tak, Planespotteri. Byla to skupinka se 14 lidí, zatkli za špionáž, odsoudili na 3 roky nějaký podmínky. A kde? V Řecku právě. Trvalo to rok, než prostě jakoby to zrušili ten osudek, jo. Navzdory intervenci prostě jakoby no, těch vlád, to, jo. Takže platky jedou, ne? Řecko nemá prejmoc peněz v poslední době, tak třeba z nich chtějí vyrazit nějaký prachy. Podobně medializovaných kauzách právě jako ty úplně jako moc nefungují. Jako tohle teda docela děsivá souvislost. Jako, víš co, ty si říkáš civilizovaná Evropa, ale prostě jakoby máš jaký byrokratický systém, pak máš druhý byrokratický systém. To jasně, ale prostě, že třeba my a Řecko nejsme třeba v nějakým napjatým superstavu, kromě toho, že teda řeky tady nikdo moc nemá rád v celé Evropě. A jako, že prostě ty návady, jo, tak jako dobrý. Prostě ty návady nejsou, jako není to, já nevím, kdyby to byla Indie a Pakistán, tak asi se tohle vyjednává trošku hůř, no. Takže jak ta kauza bude pokračovat, to vás budeme na Games informovat. Koukal jsem, že ten článek o tom je tam pravidelně aktualizovaný, takže bude určitě aktualizovaný i v následujících dnech. A druhá věc, kterou tady máme ve scénáři, my jsme si minulý týden povídali o službě Greenlight. Na to si tady měl být, Honzo. Nebyl. Ale máš teď šanci, protože si budeme povídat o jiné věci od Valve, a to je Steam Big Picture. Což je jakoby nějaký druh nové obývákové technologie. Já vždycky jenom, když to čtu ten název, jsem myslel Steam Big Peter, že to bude, jako, že to bude něco s adventurama. Ale jenom se tam ten Greenline se tady řešili, to bylo v době, kdy už měli ten $100 pokud. To už měli $100. Co si o něm myslíš stručně, o tom $100, jestli můžu to nabourat? Mně přijde, že to je, že to jako, pokud někdo chce dělat profesionálně hry, tak $100 pro ně není žádná, jako, žádný deal breaker. No. Jako, je to jednorázový poplatek pro studio. To který ti ale nic nezaručuje zároveň. Jakoby, jo, že no jistě, no. Nezaručuje, ale zase to jako znamená, pokud to myslíš vážně a věříš té hře, což asi teda ty lidi věří, když jich chtějí mít na Steamu, tak je to nějaký závazek ze strany toho výrobce. Jdou na charitu ty peníze, takže mě to. Na druhou stranu jsem si říkal, jako v čem se liší $10 a $100. Jako. Je to prostě peníze, který to mi přijde, by ty troly a ty nesmysly, co tam jsou, co tam byly, tak jako by to taky odradilo. No. Ale Valve na tom pracuje, myslím, že to furt a včera, už toho že tam pustili nějakých 10 her. 10 her, no. A mě jste viděli tu rutín, to vypadá božský. A hlavně teda, co jsem pochopil, že tak nakonec ty hry, které už tím prošly, tak to nebyly ty, které by naplnily nějaký ty kritéria. To prostě, že Valve to pořád to vybírá evidentně ručně. Ano. Což jsem způsobem to poradní hlas zřejmě, ale to mě to, tak přesně což mi se docela jako líbí. Jo, víc asi, než kdyby to fungovalo jako, že sežení 50 tisíc podpisů a prezident může být Zeman. Jako radši, když to vybere někdo, kdo tomu třeba jako trochu rozumí. Vrátíme se zpátky ke Steam Big Peter. Steam Big Picture. Petře, o co jde? O co jde? Je to v podstatě Steam, který je předělaný totálně, jakoby interface, navigace, ovládání toho Steamu, toho klientu, tak aby si to mohl provozovat na velký televizi, který teda musí samozřejmě mít připojený PCčko, jo, ne, že jako pustíš to na televizi, jako jen tak. Naladíš si kanál Steam. Si kanál proč, Steam to, proč to tak jako hypujou, nebo proč je to tak jako důležitý pro ně? Já myslím, že to logicky, nehypujou. Jako, to velmi důležitý. Mluví o tom jako o nový službě, nová feature. Je teda pravda, že oni to snad oznámili před rokem už, takže tam je jako jo, to, to jo, ale time, jako nikdy že to neudělali, jako, ne, až teď, když to spustili, tak no. Si viděl, co to teda jako vlastně je. Tak, já myslím, jo. Že kolem toho je jako to divadlo, hlavně protože to je projekt Valve a že to je na Steamu, což je jako vždycky big deal. A no druhá věc je, že jako je to takový jakoby kousanec prostě obývák televize, to je obvykle spojený s konzolema, že jo. Dneska spousta lidí, oni to tam psali i potom v diskuzi pod tím článkem, když já mám počítač připojený k televizi a klidně jakoby prostě ovládám s tím už jako tady 35 let, že jo, nebo jak dlouho to běží. Ale tady u té televize to budeš ovládat gamepadem. Ale tohle něco, ne, to je volba. Ne. Volba. To je tvoje volba. To primárně je to pro gamepad, ale prostě můžeš připojit myš všechno. Jako mně to přijde jako docela velký deal, protože ono fakt dneska připojit si televizi k počítači nebo propojit doma přes nějaký systém je čím dál jednodušší. A
pro spoustu lidí, nebo i pro mě je to docela logický, kdybych měl prostě ten svůj kamerlik uspořádaný jinak, tak to udělám taky, že jo, na hraní. Nebudu sedět prostě u těch debilních dvou monitorů, ale pustím si to prostě na přece jenom větší telině, ale hnu si k tomu. Já bych se vrátil, Petře, k tomu, co jsi říkal, ale jestli prostě tady tahle ta věc ohrožuje pozici konzolí v tom obýváku. Ale to je jen takový, jako to si netroufnu říct, ohrožuje. Teď to spustili, je to fakt zajímavá věc. Nádherně, strašně jako krásně tam vyřešili zadávání textu pomocí gamepadu, jako fakt. Prostě si říkáš, ty vole, to nemohlo napadnout. A jak to funguje, protože to u těch konzolí jako vždycky mě hrozně štvalo třeba. No jistě, protože jsi jezdil po normální klávesnici, vždycky tě... A teď tím gamepadem do té klávesnice. Ne. Teďka máš prostě ty písmenka, ostatně je video, prostě ty písmenka máš rozdělený jakoby do takových 8 lístků. Mm-hmm. A na každém tom lístku jsou nějaký písmenka, takže zajedeš na lístek a teďka tím tlačítkem prostě zvolíš, je to strašně rychlý, příjemný. Jako páčkou zajedeš do jednoho z 8 směrů, ale už tam vlastně dopředu vidíš ty písmenka. Mimochodem, ještě bych teda uvedl, že si to může kdokoliv vyzkoušet i na počítači, stačí, že si zapnete na settings vlastně betu, tím se vám tam updatene ten Steam, restartnete to a přepnete se v růžku do Big Picture. Aha. I na svým počítači to můžete vyzkoušet. Já jsem to včera zkoušel a tohle to je úplně. Jako už z videa mi bylo jasný, že to bude fungovat, a když jsem to vyzkoušel, tak naprosto nechápu, že to Microsoft nebo Sony jako už dávno nevymysleli, protože to jsem tam napsal větu třikrát rychlejší, než prostě tomu to. Nakládneš na klávesnici, jo, ty jo. To. Než na gamepadu prostě na PS3 třeba, Oni říkali, že tam je nějak jako výborně vyřešený prohlížení internetu s gamepadem, což je taková bolístka třeba konzolí. Ale tím, že tam je ten input těch tý adresy, tam je rychlej. Jo, jako jsou tam prostě věci, které. Když si veme, že tohle jakoby, je jejich první jako nějaká uvozovka, fakt velkých uvozovkách, jakoby snaha dělat něco v prostoru, který patří normálně konzoli, tak hned na poprvé tam prostě vyšvihly věci, které ty kreténi ostatní nebyli schopný udělat za 10 let, jako, nebo ne za 10. Prostě, a myslím, že to teď během tak dvou měsíců, já myslím, že to bude velmi rychlé. Jako, bude to něco jiného, protože předpokládám, že tohle si asi nechali patentovat. Tohle jako je na patent, i když vlastně to Valve, to oni jako, jsou takový ty jako... Je možný, my že si to vymyslíme, vy si to vylepšete. Jo, že ale... si tady tímhle tím Big Picturem připravují nějakou cestičku teda pro nějaký ten svůj Steambox, nebo jak to pojmenovali tehdy. Hele, ten hardware. Je to možný, jako, třeba se to nabízí, že ani nemusí oni, jo, prostě třeba, nevím, dohodnou se s Alienwarem nebo s někým takovým, že bude dělat obrandovaný Steamovský nějaký jakoby počítač k televizi, že, který ti bude sloužit místo konzole, akorát nevím, nebudeš hrát konzolový hry, ale PCčkový hry, který to utáhne. A mě teda teďka zajímá, jaká bude podpora tady toho s tím toho Big Picture jakoby ve hrách, že? Protože... No, podpora je jediná, že? Podpora je v tom, že musí ty hry podporovat ovládání gamepadem. No samozřejmě, ale jako víš co, mě by třeba zajímalo, je něco trošku jiného, když hraješ u monitoru a sedíš tam sám, prostě u toho počítače, nebo když prostě sedíš na gauči u televize. Viz příklad z Borderlands, PCčková verze Borderlands, nepodporuje split screen multiplayer. Konzolovky jo, proč? Protože prostě je to přirozený. Jo. Třeba by mě zajímalo, jestli něco takového potom se projeví i na těch hrách, jestli třeba pokud ta hra bude podporovat tady ten Big Picture mod, jestli teda bude podporovat i tady tyhle věci, tyhle prvky, které jako u konzolových her jsou normální, u PCčkových, protože se normálně nevyužívají za stolik, jestli tam budou taky. Jako. To mě zajímalo, bylo by to podle mě docela jako dobrá cesta. Já myslím, že je to, asi tohle bych řekl, že ty velké firmy do toho půjdou. Spíš mám pocit, že je docela dost těch nezávislých her, který na ovládání gamepadem zatím docela kašlou a musí to neřešit. Oni to jsou nějaké utilitky, Joy2Key a podobně. Na druhou stranu, ale spousta těch, jenom, povím, že tě přerušu, spousta těch, jakoby, indie věcí, o kterých se vidí, takových těch úspěšných, vychází stejně většinou dřív na Xbox Live nebo tohle. To je jo? Pravda, takže no. Super Meat Boyové a takový ty jakoby hodně málo nezávislý hry. Chvíli zůstaneme u toho hardwareu i s další novinkou. Protože Microsoft si nechal patentovat technologii, která po napojení na Xbox dokáže projektovat, jak jsem to tak pochopil, herní obraz na stěny místnosti. Jinými slovy, jakoby ocitnete se uprostřed toho, co se děje, takový holodek jako beta 0.5. Nikdo samozřejmě neví, jak to bude fungovat, nic o tom nevíme, je to jenom ten patent. Ale přivedlo mě to
jako na otázku, jestli se náhodou neblíží nějaká další éra nebo nějaká další doba, kdy budeme mluvit o virtuálních realitách a augmentovaných realitách, stejně jako v polovině 90. protože teď je tady ten Oculus Rift, teď jsou tady ty googlácký brýle, teď jsou tady ty valvácký brýle, že jo, Valve si v té svý hardwarový laboratoři pořád něco tak jako bastlí. A teď ještě tady tohleto. Myslíte si, že je to trend, který prostě je najednou viditelný a že opravdu k něčemu dospěje? Čo, skoro to tak vypadá, ale... No je to docela podezřelé, že se to objevilo tak poměrně nedaleko jako od sebe, se objevily dvě, tři technologie podobné. Takže asi se to stane. No. Jako pokud jde o mě, tak já mám radši... jako obecně mě to trošku míjí, mám radši tu imersi obsahem než formou, to znamená, jako spíš mě zajímá ten příběh, než to, že to úžasně hejbe. Na druhou stranu, před 15 lety jsem hrál na 17-palcovém monitoru, teď hraju prostě na 20 něco 6-palcovým, takže tam jako taky nějaký posun je a když tohle přijde, tak a bude to dobrý, tak samozřejmě do toho asi vlítneme všichni. No. Mě ta jako otázka, jestli vůbec taková technologie existuje, jak by to fungovalo, jestli skrz nějaký systém projektorů, který by to promítal prostě někde u toho Microsoftu, ale to je jakoby vedlejší. Líbí se mi ten nápad, se mi líbí mnohem víc než třeba ten Oculus Rift, jo, protože to znamená nemít nic nasazeného na palici a pohybovat se teda úplně normálně a svobodně uprostřed toho projektovaného obrazu. Tak ono tam těch variant v tom samotném tom patentu byla spousta variant toho, jak se je použít, včetně těch prostě... A to až jako si myslím, že to je skoro patent jako pro patent, ne? Přišlo ti, čet jsi to teda, jo, ten patent? Jo, čet jsem ho teda jako docela... jako Brutus. Mě to jako... jako tam napsali úplně všechno, co by jako mohlo to fungovat jedno, ale přitom, to musí jako přitom ta technologie evidentně bude mít jako nízký rozlišení, bude to jedna kamerka, nebo je to jedna... Bude to jakoby, víc těch kamerek, ale bude to jeden přístroj. Primární účel, jak jsem to pochopil já, teda aspoň je vytvořit, v podstatě to hlavní se stejně furt bude odehrávat na té televizi nebo displeji. Vedlejší se ti bude odehrávat na knihovně. A udělají ti prostě nějaký křovíčko jako k tomu. Jo, jakoby to je podle mě no, primární. Tady jsem si to poznamenal, no, že tam v tom patentu je tron, že se můžeš jako otočit a... Jo. Že prostě na tebe vyskočí nějaký nemák jako zezadu. Jo, to už je další, přijde tvoje máma, ty taky rovnou vrazíš. To už je další funkce, ale ke který, takhle jsem to pochopil, a ke který teda budeš potřebovat už nějakou tu helmetku nebo nějaký jako brýle, jo. Aha. Jo, jakože je to zajímavý, ale já se to jako... Jednak mě nebaví o tom psát, protože tomu jako no, furt si to je to strašně technický a furt jako teoretický a no, tak pozor, dále. Jako, tak si to představ tak jako, teď nevím, jak se jmenují, ambilighty u Samsungu, u televizí, že, který ti jako teoreticky rozšiřují ten zážitek sledování filmu přes jako nějakou světelnou hru ze zadní strany. No vidíš, tak to třeba si myslím, že docela, jakoby pokud jde o praktický využití technologie, jak se tomuhle bude zhruba blížit. A kdyby se to použije s Kinectem, tak jako věřím, že... Proč ne? Jo, akorát ale... co mě na tom třeba štve, že to je zase stát u toho prostě hejbat se, jako já nepotřebuju, jako já jako když budu chtít běhat, ty vole, nebo prostě si zahrát něco takového, jak si zahraju paintball, jako jo. Mě furt štve, že ještě jako drží ta úvaha, že ty lidi jako fascinuje nějaký primitivní pohyb, aby to něco dělalo na té obrazovce. Jako. Pořád jakoby o tom mluvíme, o té technologii ve spojení s hrama, že jo? Ale oni, všechny ty konzolové firmy se prostě snaží, aby to je něco jiného. Aby to nebyly hry, jenom hry, aby třeba tady to nebylo využité pro nějaké ovládání teda domácích, já nevím, spotřebičů, nebo něčeho takového, jo? Nebo pro multimediální jako záležitosti. To už je, a proto to už si to dovedu představit, jako, že by to fakt praktický bylo. Jo, jako víš co. Počkej, jako můžeš mi říct, jak by to bylo praktický tady ten konkrétní patent. Zamáváš ty na nějakou ikonku na zdi. Ale ten patent se toho vůbec netýká, jako nějaký interakce, tam vůbec o interakce nejde. Aha. Tam jde jenom o vizualizaci toho prostoru. Jo. A o té interakce je Kinect, jo. Aha, takže tady tam... jde opravdu jenom obraz, jo, to tak, ne? No, právě, že ten Kinect by byl schopný jakoby jednak prostě měřit tvou polohu, takže... Ty by si třeba ukazoval na nějakou jako domělou tečku prostě na zdi. To hodně vůbec poobývá jako prostě no, nějaký, to je to samé, jako když si prostě dáš nějaký dobrý matroš a pak prostě běháš po bytě a chytáš věci, co ti lezou pozdě, že jo. Jako, no, něco, tady to máš jako legálně. Možná by to bylo levnější, jako na vývoj. Na těch zdravotních výlohách jako možná jako rozhodně. Nevím, co ty, jako mě to, už to možná zmínil, jsem teďka tady se věnoval četu chvíli, ale mě jako by máte ten, jako nedoust představit
místnosti, která by tomu nebyla totálně uspůsobená, jako no, když tam máš nábytek, tak je to úplně na houby a už vidíme, jak prostě kvůli nějaký takový ta technologie, mi to přijde stejný jako si sejmeš vázu kolik lidí, jako z dynastie Ming. Kolik lidí, no, ale kolik, ne, ale že to ani nebude hezky vypadat, jo. Pobavit se jenom. Že to ani nebude prostě vypadat pěkně, jo, prostě, když je to promítaný na nějaký ne, jako na nějaký nábytek nebo tak a jako kolik lidí, třeba hyfistů, má vlastní poslechovou místnost, kde prostě mají stěny pořešený, aby tam neměli odrazy. Ale to je docela jako podobná situace byla a pořád je s Kinectem, který jako vyžaduje nějaký prostor a to taky nemá kde každý doma, aspoň teda v evropských podmínkách, to je prostě nevím, jasný, ale já si prostě nedovedu představit, jak by to ta promítaná věc mohla vypadat dobře na materiálu, který není prostě tak rovná zeď. To je jedinou nábytek, tady jde o to, že prostě spousta lidí má jako průchozí obývá. No jasně. Jo, že má místnosti, které nemají 4 zdi nutně. Takže jedeš, hraješ mecelce a teď ti tam projde manželka. A dostane. Dostane prostě jednu. No nevím, co na to řekne manželka. No je to prostě takový, jako má to spoustu jakoby chytáků. Někdo tam psal prostě jakoby v diskuzi, že prostě společně s tímhle zařízením, jestli to někdy jako vznikne, tak budou prodávat i jako volné garzonky 1+1, že jako 1+1 s kuchyní a s Kinectem, s projekčníma zdma. No kuchyň nepotřebuje, že jo, ateliér jenom takový. Jo. No, možná se rozmohou jako herny znovu. Ale na to konto. Teda, to už by bylo trochu něco jiného. Ty už chceš opustit to téma? Ne, pokračujte, kluci. Jsi mi totiž v notičkách tady napsal, jakou hru byste si v tom jako zahrál. No, já jsem se zasněl a teď jsem si řekl, teď jsem vzpomněl, jak jsem na tom víčku hrál, když to vyšlo, ten tenis, jak jsem nám říkal. Se hrozně líbilo, kdyby kolem byli ty diváci, víš. Jako, jo. To bylo jako, že hrajou to v tom Wimbledonu. A nebo skvoš bys takhle mohl hrát dobře, jako o ty další jako zdi. To by jako vyžadovalo nějakou interakci, ale ne, že by tam byly ty tak sportovní hra, že by si fakt připadal jako. Ale to je dobrý nápad, a nejenom přesně, prostě publikum. No. A občas by ti přiletěla plechovka na hlavu. A ty bys si musel jako takhle. Manželky, ale odšli. Tak to by bylo jako v požadavcích minimálních té hry, že jo, jako místnost, ideálně holý stěny a pomocník nebo manželka. Já se teďka stěhuju. Lukáš, ty jsi byl takovým velkým zastáncem toho Oculus Riftu. No, jako to mám přesně naopak právě, no, protože mi to prostě nedovedu si moc představit jako úplně praktický využití. Jak teďka tady padlo, že by mohly být herny, jako jo, tam už by to mohlo být fakt zajímavý, kdy ten prostor na to byl připravený, ale tak, jak jsem tu technologii pochopil teď, tak si prostě nedovedu představit, že bych si to pořídil domů. Na rozdíl třeba od Kinectu, který mi přijde, že pořád se dá provozovat mnohem snáz, než. No, otázka do pranice, kolikrát se za poslední dobu použili Kinect? Vy, kteří ho máte, tak. No, nikdy? Hele. No, na těch jako akcích předváděčkách, ale jako sám jsem ho doma nepoužil. No. Já ho tam doma někde mám, ale je to určitě víc jak rok, možná i déle, co jsem ho zapnul. No, já jsem na tom nějak tak podobně. No. Vždycky odebřu šuplík, vidím, že tam je, tak jsem spokojený. A nevytahuji ho vůbec. On jenom tak zvedne tu kameru. Ne, mě už se zase do tmy. Mě už se přesunul dolů úplně někam, takže už ani nevidím. Ale někde tam je. Poslední novinka našeho 95. Fight Clubu se týká herního žánru zapomenutého, ztraceného, sem tam neúspěšně oživovaného, a to sice vesmírných simulátorů. To je věc, která by minimálně Petrovi, Lukášovi, mně a Honzovi mohla být blízká. A jde o nový projekt Chrise Robertse. Petře, pojď udělat osvětu a řekni, kdo je to Chris Roberts, kdyby třeba někdo z našich diváků nebo posluchačů netušil, jako nikdy o něm neslyšel. Já začnu tím jako horším. No, takže tím, že Chris Roberts je přesně ten člověk, který si pořád pleteme s Chrisem Taylorem. Kterých je asi pět. Kterých je několik, jako ano. A minimálně Robertsové jsou dva, že jo. Takže. Jasně, ale jedna je převoperovaná ženská. No, ano, jak správně píše Mick Match, je to ten mizerný režisér. Takže ano, tak já už to nemusím. Já už to nemusím říkat na jeho desetiletou kariéru ve filmovém biznise, raději zapomenem. Chris Roberts je člověk. Tam Marka Hamilla, komu se to povede. Jasný, jo. Chris Roberts je člověk, který jednak teda stojí za sérií Wing Commander. V podstatě kompletní, která celý ten žánr tak nějak jako nakopla fakt. Jako, existovaly hry předtím, ale Wing Commander to nakopl do mainstreamu. Čím byl jako ten Wing Commander tak zajímavý? No, příběh. Zpracování a příběh. Nebyla to paradoxně teda, že by se to nějak bylo jako
úžasný po herní stránce, byly to výborný jako vesmírný střílečky, ale nic extra. Ale prostě filmovost, že jo, příběh, on z toho udělal fakt vesmírný opery, jako mm-hmm. z té série, jakože z toho fakt udělal něco. A ten svět byl nějakým způsobem, tam byl, nedá se to přirovnat ke Star Wars třeba, nebo? Spíš Star Trek, jako, nebo Battlestar Galactica možná nejvíc. Jo, to nejblíž. Je to, jakoby, jsou tam takový náznaky nějakého jakoby většího světa, ale nikdy to nepřerostlo do něčeho. No, přerostlo mu to do filmu, který byl. No, tak já už jsem... Já naopak, ale naopak ty FMVčka, které se pak v té sérii objevily, tak jako ty na kor na svoji dobu, ale zpět jakoby obstojí, jo, protože ne úplně jako film nebo filmovýma měřítkama, ale prostě, že to fakt nebylo blbý, jo. Že to tvořilo nějakou plnohodnotnou. Jasně, no, když šel člověk, chtěl v té době člověk příběh, tak hrál Wing Commander, a když chtěl dobrý vesmírný simulátor, tak hrál X-Wing. Třeba. No, no jakož to zastánce z nich, ale bych ti to měl podepsat. Jako myslím, že jsme extrémně přísní. Ten Wing Commander, jako to byla prostě dobrá hra, jako jo, o sobě. To byl dobrý simulátor, byť takovej trochu jiný režim. Ale je potřeba říct, že on teda nedělal jenom tohle v Originu má na svědomí mnohem víc věcí, hlavně inspiroval tvůrce i Ultimy a tak dále, jo, takže... Já jsem koukal na Wikipedii, jestli teda nelže, tak jim už 44 let dneska. Kolik? 44 let. No, no on Wing Commandera udělal, prakticky... v 21 udělal Wing Commandera. A to teda mi přijde jako, že věc hodná poznamenání, protože... To máš pravdu. Ale je o 9 let starší než já a jako... já když jsem... Zamyslel jsem se nad svým životem, jo. Ne, ale jako, sorry, to znovu vracím k tomu filmu, ale to, že ten film dodělal, jako že si splnil svůj nějaký sen, jako ty vole klobouk dolů, jako, to je fakt self-made man. To je super, že si splnil sen, ale spoustu lidí... Dobrý, počkej, ale spoustě lidí tím, že ten film udělal, tak ten sen naopak jako totálně zazděl, že? Ale to je jedno, jako, jde spíš o to, že on celý ten žánr vesmírných stříleček dostal na nějakou pozici, ze kterého ty střílečky potom spadly, jsou tam, kde jsou teď, to znamená, že... Nikde. Ne, to ne, jako ty hry vycházejí, prostě X série. Ty Darkstar One. Darkstar One byla prostě... No, ano, jedna hra, která byla před asi 5 lety, dobrý. Ne, ale ne, jako ne, pořád jsou, je opravdu. Jako, když jsi chodil v Kolíně a viděl jsi to jako na každém rohu, že jsou to třeba ty webovky, nebo ty, které no, webovky, Kolíně, já se bavím o akčním simulátoru. No, teď jasně. Ježíš, Battlestar Galactica třeba. X-ko je hardcore věc, Battlestar Galactica není, je nějaký úlet. X-ko je hardcore simulátor. Úlet, to se dalo hrát, Lukáši, to byla jako dobrá hra. X-ko není a pořád hardcore simulátor, X-ko je hardcore v tom, že je to komplexní hra. Minor Wars tady někdo říká. Ale jinak to je jakoby akční záležitost. Ok, jako já mám pocit, že sednu k X-ko a sednu k Freelancerovi, tak se dám k dvěma odlišným žánrům. Samozřejmě říká člověk, který hraje EVE online. Pozor, on hraje EVE, Petře. Pohodě. Jo, těch her rozhodně není málo. Indie výváři vyhazují prostě každoročně 2, 3, 4, fakt výjdou, okay. Jo, fakt nekecám. Akorát je to něco podobného jako adventury, ty byly svýho času taky prostě jakoby braný jako mezi ty top žánry, vesmírný simulátory nebo akční simulátory, střílečky, to je jedno taky. Ale jo. Ale to prostě skončilo. Takže ten Roberts udělal třeba ještě toho Privateera, že jo? No, to je Wing Commander taky, ne? To je Wing Commander taky, no. Wing Commander Privateer. Jo. Strike Commander. Ale taky lightovská věc, jakoby, no. Co? Jsem jediný hrál. Strike Commander. Ne, Privateer. Tak film byl taky jako velmi dobrý. Ne? Jo, má to na kontě dost. Každopádně ta komunita, která ty hry hraje a kupuje, a ta komunita vývářská, která dělá, jako tady je, není nezanedbatelná. A já třeba v tomhle, jakoby v tom, že tenhle člověk se k tomu nějakým způsobem vrátí a já doufám, že to nebude. A to se stalo, že jo? On teď jakoby... Už rok na něčem podivu to není na Kickstarteru, jako zatím. To je asi jenom otázka času, než to tam vyhodí. No, já myslím, že ne. A co, on teda teď rozjel nějakou stránku, ve které samozřejmě nic o té hře není jako jasného, je tam nějaký sketch ohromného křižníku mezihvězdního, který vypadá moc hezky. A on tam pak tak naznačuje, jakoby o co půjde v té jeho hře. S tím, že hodně tam mluví o tom, že by to mělo být multiplayer, nebo jako naznačuje, že by to mělo být hodně multiplayerový, že jako čekal prostě nějakých 10 let, než ta technologie bude na nějaký úrovni, na který může udělat jako svoji novou hru a tak dále. Co, Petře, z toho tak nějak jako indikuje, nebo co se z toho dá vyčíst, že by to mohlo být za typ teda vesmírný střílečky nebo vesmírný hry? Tak jednak ty artworky, jednak to, že teda se chce asi se vší pravděpodobností vrátit do těch her tam, kde je opustil tematicky, a pak prostě je tam náznak toho, že to asi bude něco jako multiplayerovýho, onlineovýho. Earth and Beyond. Jako to asi neudělá 100% podle mě.
vlastně mě bude stačit. Mně by úplně stačilo, kdyby udělal nějaký jako dobrý mod do freelancera. On nemusí, teď nemusí dělat novou hru do prčic, jako fakt ne, nemusí, není to potřeba. Já jsem to teď vymyslel, končím. Vzhledem k tomu, že je to člověk, o kterém se tak dlouho jako nic nevědělo a nedávalo o sobě vědět, je to je jeho jméno jako pro vás dostatečnou zárukou, pro mě... abyste mu třeba, kdyby měl ten Kickstarter, poslali prachy. Já nevím, když se podívám na ten web, teda jako čistě teď úplně nemám tu vaši zkušenost historickou. Který mimochodem v chatu... jako jsem nehrál jo. Jsem Wing Commander, protože měl to neměl, myslím, že jsem neměl CD-romku, nebo a pak když už vyšel Doom, tak už jsem byl trošku jiný. Jdeme smíru. Ultra Violence nesmír. Jako. Budeš mluvit o tom webu? Bavím se o tom webu, proto, jako... Protože já jenom ti do toho vstoupím, že tady na chatu se změnil mix, že u něj to vyvolá neuvěřitelné nostalgické pocity. Jaký pocity to vyvolá u tebe? Jenom jako je to takový drobný dílek do té skladačky nebo prostě stopa, jakože mi úplně to ve mně jako důvěru nevzbuzuje. Ale možná, že jestli se ten člověk baví o obsahu toho webu, o tom artworku, tak budíš. Jako, ale technická jako kvalita je... 99, no nostalgický jako, pocity. Jako koho to zajímá? A počkej, ale prožil jsi to v Netscape navigátoru, protože to není optimalizovaný. To ne. To jako úplně ve mně ten web teda nevyvolává nic, já čekám na 10. až neznám. 10. 10. Zpátky k té otázce, samotný jméno, jako, kdyby to bylo něco, co mě aspoň trochu zajímá, pokud to bude něco na Facebooku, tak asi bych mu nedal ani korunu, že jo. Toho ale... já se bojím, že to bude právě jako něco facebookového, no, já doufám, že se nebo jako Unity a hrajeme jak, to jak pro výžiči. Další Rancher Reacha, že jo, který prodal... No Reacha Geriotu prodal tu svou firmu Zinze. Mm-hmm. Takže doufám, že to nebude... Trošku připomíná... Sorry, teda... Povědej. A jenom, že jsem se vzpomínal ten Origin, jak dopad, protože to bylo úplně tragické. To je vlastně jaký příklad. Nevím, jestli se nestalo někdy něco horšího, protože oni to vlastně prodali i jej. Tak Bullfrog, ne? Bullfrog. Ne, taky jako docela. Ale i jej prostě... z fleku je řekla, budete dělat onlineovky a zrušila všechny ty jejich projekty, právě ty dva, ty má online snack. Tak víš co, ono se nedá říct, že by... ještě tady příklad. A já pak jako Origin přeměnovala nebo zavřela úplně. No ne, ono se nedá říct, že by ta firma nějak jako prosperovala, Origin byl dost jako by v To takhle víš, jo? V prdelce, no čet jsem nějaký, jakoby, by si dávno posmrtem, tak oni zrovna jakoby na těch svých hrách nevydělali, vzhledem k tomu, že byli technicky jako dost většinou pokročilé a inovativní. No jasně. To znamená, že nikomu byli nefungovali. Což je zrovna příklad toho Wing Commandera, že jo, ten fungoval jenom málo komu, jako když vyšel. Korpak ty DVD, či, teda CDčkový verze, no, který ale by se vlezli jako jinam pár DVD. Jo, takže tohle, no, jsem fakt zvědavý, s čím ten člověk přijde a jako aniž bych to věděl, tak mu docela věřím. Doufám, že mě chlapík nesklame. Jako no. Já jsem nepatřil nikdy mezi jeho velký fanoušky, ale... Či jo, no, Honza něco říká. Ne, já to jenom... Až něčím vyleze konkrétním, tak si ale uvidím. No. Říkám, nemám tu zkušenost jako ty a asi ty posluchači, že jsem to nehrál, takže myslím si, že můj názor... Tak budeš to určitě zájemně sledovat stejně jako my. A pak ta opravdu poslední novinka, která tady není napsaná v tom scénáři a která je přímo pro Honzu. Honzo, co říkáš na Doom 3 BFG Edition? No já si jednou za rok zahraju Dooma 2, Dooma 1 a vlastně tu trojku nějak jsem si zahrál a jako fajn, ale... Jako nevyhovovala ti, když vyšla teda? Jo, líbila se mi a asi si to taky zahraju, ale vlastně nějak už bych jako... Furt mi přijde, že ty původní hry jsou zajímavější a nemám potřebu se tomu vracet jako... Jo, remake jako pocať, jo, tohle to mi přijde, že už je trošku tak milking the cow, jak se říká, jo, že mm-hmm. trošku dojej. 10 mm-hmm. nových úrovní, nebo 8, nebo kolik. A remake těch prvních dvou jako by si zahrál? Nebo máš ne, to tak svázaný, jako, že to je s tím... Ne, tak hraju to v tom původním verzi, jako ani bez toho skákání, bez ničeho. Hele, já musím teda taky říct, že mě spíš baví ta Wolfenstein, než Doom, ale... Jo, protože jinak... Musím říct na začátku pořadu a mohlo být... A ty Honzo by tady neseděl. Jak to? Ne, tak jako dobře. Tak ale to jako, klepání do zdi myslíš, nebo pocházíš ty z tím. Jo, tak ne, jako čistě... Tvůj oblíbený boss je Hitlerova... Robo Hitlerova. Ne, já jsem chtěl jenom poznamenat, že když už jako těch verzí jako nějakých lepších a vyhlazených a pak verze na mobily a tak dál, tak... Taky to nemá úplně svý kouzlo, zatímco ten první, jak je blbej a tak dále, tak mě jo, to baví. Jo, to jsou vlastně. Jako... No.
Ještě bych řekl jednu věc, než si nasadí sluchátka, mikrofon, že se mi to teda to BFG edice zajímala asi tím propojením s tím Oculusem. Jo? Jasně. Jsem na to taky hodně zvědavý, nevím, jak jste se... Jsme hráli to 3Dčko. My jsme to hráli na normálních 3D brailích, jakoby, a bylo to divný. Takže jste to zkoušeli, ten Oculus? Ale ne Oculus, při normální 3D braille, takový ty... Tak já jsem četl nějaký testy na internetu, můj kamarád si to v Americe vyzkoušel a všichni z toho byli poměrně nadšený. Byly tam nějaký jako ale v podstatě jsem na to hodně zvědavý. Takže v tomhle směru, protože to bude hra, která to bude podporovat, Rage to bude podporovat si, že jo, takže jo, vyzkoušeme. A propos Rage, já bych se jenom vlastně zeptal, protože o Rage jsme se tady bavili xkrát v různých jako... O tom se tak nebavme, prosím tě. Nedostanu tady s tebe nějaký stručný jako názor, protože no, lidi si říkají, jako co to je na Rage. Já bych možná spíš zůstal u toho Dooma teda, jestli můžu, jo. Protože ty seš, Honzo, jako známý tím, že prostě máš tu hru rád. A že i sbíráš různý jako pamětihodnosti, které se toho týkají. To měl být pokyn, jako... Ne, kapitáne. Odhodit. Do prdele. A teď jsem koukal, že jsi fotil někde jako snad původní jako krabičku, původní balení. Důma, já jsem nefotil, ne, jsem retweetoval, tam někdo dal na Twitter ID Softu Master diskety 5/4, což nechápu teda. No. Chevrolet verze jedničky Doomu, což je docela artefakt. No. Tak jenom obrázek. To najdete jako na Twitteru ID Softu. Pěkná věc. No. A jako zase, že bych z toho dělal nějakou. Ne, jako nemáš doma jako oltářek malej. Modlil se ten k tomu. Ten už mi bohužel... Dítě rozbil. No. Přišel kakodémon a vzal ti ho. Dobrá. To je tam zřejmě všechno k našim novinkám. Četu už píšou a už se balí, tak bude pauza. Aha, mají pravdu. Následovat budou dotazy. Připomínám, že dotazy můžete posílat na e-mail podcast@games.cz anebo je volat na záznamník 226 258 505. Nezavolal tam někdo, Petře, náhodou? Já ti nevím. Martin nám volal. Na co se ptal, prosím tě? Jestli se může na něco zeptat. Ne, jestli jdem na cigáru. Jo. A nebo samozřejmě se nás můžete ptát v chatu při živém vysílání Fight Clubu. Lukáš teď vychytává otázky právě z toho chatu a já budu tady recitovat ty, které přišly do e-mailu. Přišlo jich poměrně hodně. Separatista ze země krále Miroslava se ptá na to, jestli se nechceme nebo nemůžeme podělit se svými dojmy z prezentace Rome 2 Total War na Gamescomu v Kolíně. No. Podělíme se o video. Ale... Máme natočený jako opravdu pěkný rozhovor opravdu v nejbližší době to vyjde. Ale dojmy, já se podívám velmi stručně, vypadá to pěkně. A cukalo se jim to. Bylo to fakt super, no. Já myslím, že se na to líp dívalo, než asi by se mi to hrálo. Tak to už je potom, ale... Tak. Klubovna rychlých šípů zdraví klubovnu rváčů. Klubovna nám poslala jako takovou opravdu... Zase jsou to na tři stránky. Na tři stránky takovou záležitost. Já klubovnu musíš mě omluvit, jako nebudu to číst celý, jenom takový ty otázky, které jsem v tom objevil. První z nich je, o kterých titulech si myslíte, že se stanou klasikou současné generace? Jako už co vyšly asi, že jo? Asi. Klasika současné generace? Co teď vyšlo dobrýho? Dark Souls? No. To 100%. Mhm. Těžká otázka. Hele, většinou se klasikami těch minulých generací, když třeba jmenuji jenom, já nevím, PS2 nebo Xbox, staly hry, o kterých se to, že budou klasiky, tak nějak vědělo skoro už i předem. A bylo to prostě strašně daný, já nevím, buď to marketingem, vis Halo u Ica, nebo Shadow do Colossus, to bylo tím šíleným jako hypem, protože ty hry jsou fakt jako jiný. A já teda zase musím říct, že z téhle generace mi tam jako momentálně zase tak moc nic nezbývá. Bude klasikou Call of Duty? No nebude. Ne. Každý díl jako z nich? Ne. Portal 2. No, tak jako... A to neříkám jako Portal člověk, který nemá rád Call of Duty, podle mě ne. No, tak klasikou. Jako prostě Bioshock taky si můžu říct, že to bude jako nějaká moje taková malá klasika. Ale nikdy jako nemám žádnej... Nevybavuju si, že bych měl u některý hry z téhle generace stejný pocit, jako jsem měl třeba, když vycházelo to blbý Ico, že jako ty, nebo Okami, ale prostě nemám. Já myslím, že Dark Souls tohle splňují velmi dobře. Bych řekl, že ten Portal 2 též. Jo, souhlasím asi.
Další otázka. Našli jste někdy ve hře moment, u kterého byla symbioza písničky nebo hudby s prostředím a dějem tak silná, že se vám atmosféra toho okamžiku zaryla hluboko pod kůži a když jste si pak chtěli hudbu nebo tu písničku pustit samotnou, tak prostě nefungovala? A pokud ano, v jaké hře nebo v jakých hrách to bylo? To je, myslím, nádherná otázka tady na Lukáše. No, ona je trošku jako komplikovaný tím, že dodali, že pak už to nefungovalo. Asi pamatuju spousty jako herní hudby nebo písniček, který třeba z Bastionu, že jo, tam je ten moment, kdy tam slyšíš poprvé takovou tu boží písničku Build That Wall, myslím, že se jmenuje. Ale to funguje jako i potom z toho soundtracku a jako případ, kde by to pak už nefungovalo, to si asi nevybavím teď žádnej. Souhlasím, já jsem se takhle několikrát zastavil a zaposlouchal Bioshocku. Já jsem v Dumově třeba vědnice. To jsem se moc nezastavil. Já se budu opakovat. Ale Bioshock byl super. Aiko. Tam to nefungovalo potom. Tam to, bohužel, to fungovalo. Tam to bohužel funguje, teda musím říct, u té jedné zpívané písničky, u té jako podstatě ty. Ale on se ptá na to, že... No, já vím, no, ale takový případ já nemám. No, tak asi větší, já nevím, jako spousta her, ne? Nemá tam žádný příklad. Já hudbu mimo hry, jakoby prostě na mě nefunguje, obecně neposlouchám, takže až na pár vybraných případů. No, poslední, do třetice, vlastně předposlední teda otázka tady od klubovny. Co si myslíme o adventurním žánru? Proč aktuálně tak skomírá? A tím nemyslí point and click old school adventury, kde půl hodiny hledáte jeden předmět na obrazovce. Opravdu by neměli masy zájem o pořádnou adventurní, moderní, podtržený to moderní, hru, kde by se nemuselo ani jednou vystřelit? A jako... To je s prominutím takový to jako moderní adventura. Jako všichni to mají plnou hubu, ale nikdo nedokáže říct, co to je moderní adventura. Je to to, co dělá David Cage. Možná, je to Uncharted? Jako, je to Uncharted? Ne. Jako, ale to, jo, prostě, tam ta premisa je úplně špatně. Jo. To je prostě to už přece... Walking Dead, jo. Mrtvý, je, super. Že ten žánr mrtvý už prostě neplatí. Jestli to chvíli platilo, tak jako někdy pravda, kolem roku 2000. Ne, vždycky se říkalo, že point and click adventury jsou mrtvý, a ne jako, že adventury jsou mrtvý, že jo. Jenže adventura rovná se point and click v podstatě. A i když jí nemáš point and click, tak když se to jmenuje adventura a není to akční adventura nebo něco podobného, tak je to v podstatě sbírání předmětů, rozhovory, plně to ty klasické jako podmínky point and click žánru. Ne, jako follow-up otázka, dokážete si představit adventuru na motivy našich příběhů, to znamená příběhů Rychlých šípů? Určitě. To by bylo marný, to by bylo fakt dobrý. To by byla boží adventura. Epizodní, jakože by byla adventura. Akční. Každá epizoda by to byl prequel. Nějaká, co dělali, nějaká lekce, že dali dohromady. Vždycky jako nepíte na ovoce, že jo, třeba by byl díl. Ale super, no. Jako, tak, jo? Ty rychlý šíp, jako to, tyjo, to by bylo boží. Ještě bych se k tomu vrátil k těm adventurám. No vůbec jsem foglar, jako. Včera jsem zrovna čet výborný profil Rona Gilberta na britském Eurogameru a tam se optali vlastně, čím si on vysvětluje tu údajnou smrt adventura, on řekl I blame Doom. Jo, docela vtipná glosa, on to teda potom jako vysvětlil a v zásadě řekl to, co si řekl ty, že adventury jako neumřeli, protože oni se prodají pořád stejně, akorát ty ostatní hry se prodají líp, takže všichni dělají ty ostatní hry. Prostě ten mainstream, který je právě prostor, teď vzniká prostor pro, a už nějaký čas, už nějaký léto, vzniká prostor na trhu v té nezávislé scéně a myslím, že produkuje spoustu jako starých oldschoolových adventur. Já nevím, jestli... Jo, já vám prostě souhlasím. Jako, to je prostě stejný, nebo ne stejný, je to velmi podobný s jinýma jako trošku okrajujeme žánrama. Simulátory, jakoby, myslím, normální, nějaký letadílka a tak dál, vesmírný, tady střílečky, simulátory, tahový strategie, ty hry se prodávají, jsou teda jako, akorát se o nich tak nemluví, nepíše, protože nemají next gen grafiku, nevydávají je velký firmy, ale prostě prodávají se v nezanedbatelném množství a dělá je spousta vývojářů, spousta týmů. Já bych to možná zakončil slovy, počkejte si na videa od Petra Ticháčka z Gamescomu, kde bude spousta jako adventur představená ve speciálních profilech a teď už nevím přesně, kolik desítek adventur tam Petr jako stihnul udělat. Ne, žádný desítky. Ne? Těch videí bude 8. Ano, v Německu ty adventury pořád mají na ružích ustláno. Hlavně v Německu. Míry, když teda teď třeba to Memento Mori 2 je trošku smutný případ, nevím, jestli si to řešili nějak. No, úplně jsme to jakoby neřešili, protože jako docela na rovinu.
To asi, nevím, jak by mi chtěl. Každopádně oni měli smůlu v tom, že DTP, že narazili zrovna na publishera, který teď jako v adventurách nefrčí. Že? Momentálně Daedalic je ten, kdo ty adventury umí v Německu dělat fakt dobře. No ne, ale oni tu adventuru mají dost poměrně slušnou, to jsem teda slyšel podle recenzí. Výborná. Jenom té firmě se moc nedaří a myslím, že to není první jako česká firma, která na tohle dojede, jako, nebo dojela. To souhlasím. Respektive, že ta jejich hra se vlastně dostane k lidem, no, bohužel. Takže doufáme klubovno ve složení Mirek, Jarka Červenáček, Rychlonožka, Jindru Prytá z jejich klubovny vyloučili, protože jim dělal ostudu. U nás tak, na forech. Aha. Tak doufáme klubovno, že jsme ti nějak jako odpověděli a děkujeme za všechny přání pro další úspěchy a tak dále. A teď přejdeme na takové jako jiné dotazy, ne tak na zamyšlení. Od Filipa, chci se zeptat, jak je to s FIFA 13? Není žádná oficiální zpráva o české lize a národním týmu. Máte nějaké podrobnější informace? Že jsem vůbec neposlouchal teď. Jak je to s FIFA 13, jestli tam bude nároďák? Nároďák tam je, Gamrius Liga tam není. Je FIFA vaše oblíbená sportovní hra? Ne. Moje ano. Ne. Ne. Myslíte si, že série FIFA hrozí to samé jako u NHL, že Electronic Arts přestane vydávat PC verzi? A proč se tak stalo u NHL? Protože NHL, hokej se hraje ve velmi omezeném počtu zemí. Nevím, to už asi dost omílaná věc, ne? Tohle, nebo že Česká republika, Finsko, a když to teda budeme jmenovat Švédsko, Německo, Švýcarsko, tak to neutáhlo tu PCčkovou verzi. A to byl asi ten hlavní důvod, ne? FIFA se hraje všude na celém světě. A... A jestli FIFU hrajete, poslední dotaz od Filipa, v jaký lize jste v online sezóně? Čověče. Aleš se prý někam probojoval, víc. Aleš do Iránu se probojoval. Ne, no to taky, ale byl nějaký teďka nadpis, ne, že se dostal někam na soupisku Chelsea nebo tak něco? Jo, a to jsem tam napsal já. Aha, pravda, ale... takže to byl bulvární titulek. To byl typický. Bulvární titulek, no. Vodhovátka, pardon, odpověděli jste někdo na to, jestli jak jste daleko online? Tak vzhledem tomu, že jsme předtím všichni tři řekli, že jako to není naše. Já jsem řekl, že je to moje oblíbená hra, ale nehrál jsem tu poslední asi jako půl roku, takže. Dobrá. Vodhovátka, já to přečtu celý, já myslím, že Hovátko psal nějak jako před pár podcasty. Před časem jsem si koupil kolekci her na jednom DVD. Když jsem si jednu z her na onom DVD chtěl zahrát, tak jsem zjistil, že jsem nosič ztratil. Při pokusu o znovu zakoupení hry mi bylo obchodníkem sděleno, že tento titul je již u distributora vyprodán a proto jej nelze dodat. Chci se zeptat, jestli je v tomto případě obhajitelné stažení nelegální kopie z internetu. Za předpokladu, že bych doložil koupi originálního DVD výpisem z databáze prodejce. Ne. V jednom ze starších podcastů Petr Poláček prohlásil, že si nekupujeme hru jako takovou, ale pouze práva k užívání této hry nebo skladby nebo filmu. Je toto právo platné obecně nebo je vázáno na konkrétní nosič? Ale legálně to obhajitelný není, morálně to obhajitelný, podle mě je úplně v pořádku. To si musíš se svým, no, to si musí učit sám. Pro tebe to je v pohodě. Pro mě je to morálně zcela obhajitelný. Tohle si hlavně musí vyřešit s tím obchodníkem, jako pokud je to někdo nějaký slušnej, vole. Nebylo to od Martina Ludvíka, že ne, jako výběr. Herní výběr? Ale to nevychází na DVDčku, to vychází na těch třiemkových disketách. V podstatě ani ty CDčka, to si koupil původně, nebyly legální. Zřejmě klasický Gabe. Ahoj, existuje v herním průmyslu osoba, která vám jako kolektivu pravidelně zlepšuje náladu svými názory nebo výroky? Například Petr si přečte nové vyhlášení Gabe'a Newella, pousměje se a pomyslí si klasický Gabe. A hned to porozešle Lukášovi, Pavlovi a Martinovi a všichni mu na to odpoví klasický Gabe. No, v podstatě každý den tak třikrát, čtyřikrát. No jasně, to pak si ještě voláme, jako no, jsme si řekli klasický Gabe. Už si četl. Ne, Peter Molino, tyjo, ale neposílám ne, si. Ne, to já nesnáším třeba. Debila. Mě baví. Já jsem právě chtěl říct Peter Molino pro někoho v negativním slova smyslu, pro mě třeba v pozitivním. Pro mě v negativním. Já mám ještě radši mám teda Petra jako, toho Molideu. Hele, Molideu, záleží na tom, když si to čteš a když jakoby... Ano, někdy musíš o tom psát. Jo. Pak jakoby člověka, který od něj napsal už takových pindů, tak ten člověk jako mě
fakt mě štve, když něco řekne, jako, a pak ještě přizná, že jako, jo, já vím, že jsem držka, jako, a že toho namelu spod, tak drž hubu, si říkám, nic neříkej, prostě, tvář se, pěkně pěkně francouzsky a drž hubu. To je ale tak jako máš, že jo, ty persony, které jsou profilovaný tím, jak jako vystupují, vyjadřují se, ať už je ten Molino nebo ten Cage, že jo, prostě jsou. A to je třeba ten rozdíl, mě víc irituje Cage než Molino. No, to to. Já tam prostě beru, že to je součást jeho, to je prostě takovej emo jako vývojář, no. Tak jako zamilovaný do něj asi nejsi, že jo, ale... Já to úplně to není můj typ, no. Ještě tady máme jednu osobu a to je třeba Michael Pachter, že jo. To je taky zajímavá věc. Toho úplně ignoruju, protože úplně ten mele kraviny furt, že jo, takže... Jako to je prostě mediální mrtka, jo. Ten a to my jako, umíme poznat. Mele něco pořád, občas se trefí a mě, tohle mě teda neirituje on sám, ale spíš to, jak ho média neustále žerou a adorují. To je druhá věc, to ale je jako strašný, on, když mu někdo zavolá, tak on zvedne telefon a dá jo, mu hele, proto to, říkám, to není jeho problém. To není jeho problém, tohle spíš mě vadí, proto mi třeba jakoby to, co řekne, tak o tom na Games v podstatě nepíšem. Jo. Nechci. Martin Bednařík s překvapením zjistil na Wikipedii, s překvapením narazil na Wikipedii na zmínku o Siberi trojce, která byla oznámena roku 2009 a všechny články, které si k téhle hře našel, jsou z toho samého roku. Na Adventure Gamers má ta hra dokonce svoji kartu a je tam uvedené, že se momentálně vyrábí, ale neví, nakolik je ta, Martin neví, nakolik je tato, ta informace aktuální. Nevíme, v jakém stavu se momentálně Siberie 3 nachází a jestli je vůbec pravděpodobné, že by vyšla v blízké době. Ne? Ale podle všeho žádným, ona ta hra jakoby samotná nebyla oznámena v tom smyslu, že by se na ní začalo pracovat. V tom roce 2009 bylo oznámeno, že někdy jako v podstatě vznikne, jo, jakože nějakým způsobem se kolem ní něco děje a v tom stavu to jako je asi do dneška, jestli se kolem ní něco děje, tak nemám teda ani páru. Honza, přispěli jste na projekt Sensible Software 86 až 99 by Read Only Memory a co na to říkáte? Já ne, já jsem tam nepřispěl. Já to viděl poprvé, když jsem tam házel tu otázku. No, to je ona. Já se rozmýšlím, v jakým tajeru přispěju. Tam to je docela... Právě pěkně, musím říct. No. Ale já to viděl fakt poprvé, asi před hodinou a půl. Doporučuju to na to kouknout, protože tam i to video, teda dělal nějaký úplně strašně nadaný grafik, to píše, protože si udělal opravdu celý, naanimoval si prostě v pixografice video a vypadá to úžasně. A poslední dotaz tady z e-mailu je od Fivka. Ahoj, budete sledovat představení nového iPhoneu 5 z pohledu nové herní platformy? Jaká nová herní platforma? Ne, jako co to bude umět asi s hrama. No, tak bude to výkonnější a... A jestli to budeme sledovat na Games no, já třeba. Asi budu, já prostě teď čekám, až představí nový iPhone, to znamená, že zlevní teďka 4S, protože mi nedávno ukradli telefon, tak potřebuju... Potřebuju prostě odchytit nějakýho nadšence, který si to hned koupí a já si u něj koupím ten starý. Hele, takový dotaz tady na Honzu, poslední tady od Fivka. Co si myslíte o herním politickém subkompilárním kontextu na základě humanoidních skeletonů? No, jako... Co k tomu dodat, no? Ještě mi to zopakuje jednou. Musím se teď jo, jasně. Co si myslíš, Honzo, o herním politickém subkompilárním kontextu na základě humanoidních skeletonů? Ještě jednou, jestli bys mohl. Jasně. Co si myslíš? Ne, já myslím, že není dobrý pít před 5 hodinou odpoledne. Lukáši, co tam máš dál? Peliněk hlavně, ale pít. To je dobrý ostný můstek k dotazům z chatu. Některý budou tady na Honzu, nedal se mi nějak dohromady k sobě, takže budu prokládat těma dotazama na nás všechny. Každopádně první je pro tebe, Honzo, jakou máš nejoblíbenější zbraň v Dumovi? Ty jo, všechny. Všechny. Ale je to těžký, no. Občas jako... to zapíná, jenom přepíná. Takhle, když si pomenu, jak jsem to hrál, tak asi ta brokovnice, dvoubrokovnice. Dvouhlavňová. Dvojce. No jasně. Mám jako zvonění na iPhone. Ty a mixové máme zkušenosti blíž, než si myslíš. Pošli SMS-ku. Ne, já jsem nechal mobil doma. Pošle někdo Honzovi SMS-ku, kdo má tého čísla. Tak. Další otázka je... Honza, pošli něco Honzovi. Jako SMS-ka, pošli mu SMS-ku. Ne. Bych měl na ní číslo, vzhledem k tomu, že mi podali telefon a já... Ale já si pošlím se na další dotaz. Dobrý, třeba někdo něco pošle. A teď tam můžeš ten zvuk pustit bez SMS-ky, ne?
Tak. Vasr se ptá, jestli bude někdo z vás, ano, to vlastně možná je dotaz tady na Petra, bude někdo z vás, Petře, dneska s napětím sledovat keynote o iPhoneu 5 a s tím souvisí otázka o celou 6, jestli uvažujeme někdo už teď o pořízení iPhoneu 5? Já uvažuji o pořízení iPhoneu 4. Asi s napětím ne, ale tak jako doufám, že to začnou prodávat co nejdřív, aby prostě potřebuju si koupit nějaký. Když teda jsme to takový gurové, tohle já... No, to jsme taky jméno. Určitě taky budu sledovat, ale dá se sledovat jako live ten obraz? To nevím, člověče. Já právě jsem na to koukal posledně a nikdy jsem to jako nesnašel, protože oni to opravdu jenom byli live. Tam tady vystřelila dvouhodňovka, medvědice. No to nebylo moc slyšet teda, no. Nevadí, to lidi to asi neuslyšejí, no. Ale to hlavně myslím teda jenom ta obyčejná, protože tam ta je moc dlouhá. Tam je takový to nabíjení dlouhý. Takže ty budeš sledovat, když najdeš obraz. Rád bych jako, protože mě to baví z toho marketingového pohledu, když to dělal Steve Jobs, že jo, tak to mělo takovou promyšlenou, strukturu. Ale Hejno ti píše, že se to nedá, že to je uveřejňovaný až po půlnoci. No. A my dva asi nás to nechává. Kouknu se na výsledky. Ale já si zítra přečtu na obličkáři, co si o tom mám myslet. Já už vím, že si o tom nemyslím nic. Dopředu. Tak, Miro, pozor, Honzo, jak to děláš, že nestárneš? Vypadáš spoustu let pořád stejně. No, myslím, že když si člověk pustí takovou tu legendární gamepage. Ale zase takový rozdíl to. Já myslím, že video recenze na hru Syn prostě. Počkej, k Synu ještě se dostaneme. Protože to bylo jako dost základní kámen české videoherní. Tak ty jsi takový sportovně založený. No, sportuju jako tak, už jsem ty hry docela vypustil trošku. Ne, tak jako 35 ještě není věk. Hlavně neříkej pravdu. O těch injekcích. Tak, JFK Player, máte info o nějaké hře s pirátskou tematikou? Něco ve stylu Pirates of the Burning Seas? No tak lodičky budou v Assassinu, ale to nebude zrovna Pirates of the Burning Seas. No. Takový ty motorový jachtičky. No. Člověče, neslyšel jsem teď dlouho o ničem. Puzzle Pirates. Pirates of the Burning Seas, to bylo, Petře, takový to s tím to dost je. Jako komplikovaným ovládáním, že jo? To je fakt simulace skoro až. Ne. Tak jako, já bych doporučil, byť to není nový, tak bych doporučil takovou totálně opomenutou hru Pirates of the Caribbean, která s tím filmem nemá společně v zásadě nic, kromě toho, že tehdy Akelu, dělá to Akela přesně, oni jim nabídli tu licenci, nebo nějak se to tam navzájem si to podal v ruce. A ta hra byla fantastická, akorát že šíleně rozbitá. A já jsem, není to tak dávno, půl roku, co jsem si na ní vzpomněl z ničeho nic, až mám v originálku, a je to taková obří krabice, že na to existují nějaký fanouškovský peče a dost jako ve stylu Vampire Bloodlines, který myslím, že ten poslední je relativně aktuální, to znamená, že je třeba rok starý nebo tak nějak, a kdybych měl čas, tak bych si to určitě k tomu rádil, protože to byla podle mě jedna z nejlepších jako pirátských her. A stojí za to připomenout, že ji vydávala Bethesda. No, a to teda bylo, to byla rozbitá hra od Bethesdy. Jako. Tak, Nemo, ten se ptá opět tebe, Honzo, jestli si zahraješ kromě Dooma občas taky Quake Wars, Quake 3, Quake Alive. Prvě většinou už ne, no. Jako hrozně rád bych, vždycky si to říkám, že na to najdu čas, ale teď jako vím, že mám doma PCčko a všechny konzole, všechny handheldy, furt ještě už asi příští generaci, už to musím vypustit. Tak těch nových her je tolik, že se k těm starým moc nezvládám vrátit, no. Ale jako asi kdybych mohl, tak Quake Life bych zkusil, kdybych na to měl lidi, kamarády, kteří by to se mnou zkusili, tak v té staré partě bych to zkusil rád, no. Ale času je málo. To je právě ta věc, co přijde s tou třicítkou, no, že už toho času je míň a míň a povinností víc a už člověk musí plánovat hodně jako opatrně, co do čeho se pustí. No. A zároveň se ptá uživatel, jaká je tvoje momentálně nejočekávanější hra, jestli máš čas na nějakou očekávat nějakou v tuhle chvíli. Dneska jsem, dneska jsem viděl nový trailer z Rayman Legend a to teda, ten mě úplně dostal, ten byl fantastický. To ti podepíšu, ta hra je boží, co jsme to zkoušeli na tom výučku, tak to je paráda. Tak to si pustí ten trailer, když jste PCčkáři, holte zvuk, to je fantastický. A jinak celkově, no... Co bych tak plácnul na nějakou kravinu, abyste mě neukamal? Dishonored řekni. Jak? Dishonored. Jestli chceš být za intelektuál trochu. Ne, těším se třeba na Witness, což je nová věc od toho člověka, co dělal Braida. To je jako z indie věcí.
A nejočekávanější... To se dělo teda tu intelektuální. No, doufám, že to nebude moc intelektuální právě. A moc se o tom neví furt ještě, že jo? Právě, no, moc se o tom neví. A z těch mainstreamovek, no, tak jako... Řekněme letos... Tyhle, to mě tak úplně zaskočilo, mám takových 20 her, jako co fakt ještě letos musím dohrát. To máš co dělat? Ty? No, mám co dělat, no. Tak, ještě teď... se hozlu později, mu to jako řeknu. Jasný. Koukám, že teď vlastně další otázky jsou taky ještě na tebe, protože Cartman se ptá, jak vznikla přezdívka Bluder. Vlastně to nevím přesně, no. Někdo mi prostě řekl Blue jako modrák a nějak se to zkomolilo asi takhle. Jestli ve škole nebo v nějaký komunitě, už to už fakt nevím. To jako nesmyslně docela. A celou šatý té otázce přiznám se nerozumím, takže ji přečtu, jak je to napsaný. Můžeš říct víc k retro racing a teď nevím, jestli milion nebo 10 milionů. Jo, tam je hodně nul. A co by to je všechno? No to je všechno, já vůbec nevím, o co jde. Jsem teď zrovna nedávno něco blogoval o tom, že jako na iOS nemá moc co hrát. A tohle jsou dvě hry, které v poslední době jsem skládal jako docela hodně zajímavýma. Retro racing je normální v podstatě mikromašiny a má to výborný skidový, jako by takový ten engine, že se to dobře, že se tam dobře zatáčí, to asi všechno. A tam to druhý, to je ne Bejeweled, ale taková jakoby podobná vlastně zdánlivě logická hra, ale opatřená dost robustním RPG systémem, trošku něco jako Puzzle Quest, ale je to jako indie, je to samozřejmě za dolára, je to fantastický. No. Takže to bych řekl, jako, jestli někdo máte iPhony a chcete nějaký tipy, tak tohle to zkuste. A jak se to jmenuje? Jmenuje se to právě milion, protože tam, nebo 10 milionů, protože tam vlastně cílem je ultimátním získat tady to skóre jako nakonec součtu. Uh-huh. No a asi nejzásadnější otázka na tebe dneska, Honzo, co je lepší, Syn nebo Half-Life 1? No, tak. Já zdá se doufal, to být, zdá kolik se to bych dělal Unrealu, že řekneš, to jsou takový tyhle. Zdá se to být jasné, tyhle. Tak Unrealu bys dal tolik, jak se jmenuje ta Bejeweled hra, jak jsme si říkali. To je strašně zvláštní, když teda se zase ještě přeliju polívčičku, no přeliju oheň do no, blablabla. Jak jsem psal tehdy pod tu recenzi na Unreal, že bych tomu dal 11 z 10. Tak prostě některé hry stárnou a některé nestárnou, jo. A vlastně ten Syn, já si to fakt vybavuju, jak to byla skvělá hra tehdy. A jak dneska vůbec na to nikdo v podstatě nespomene. Ale vyšlo to v době, kdy to v podstatě mělo, možná to ani nemělo takový dopad, ale byl to takový jako Duke v té své doby. Podle mě fakt dobrý. Ale samozřejmě jako Half-Life, to si budeme povídat, myslím, že ten zub času, nebo ten čas ukázal, že to je rozhodně lepší hra. Se líbí, že tady v chatu se ozvala hláška Syn je hřích nehrát a říká to kardinál Vlk, jo. Že ten o hřích hřešení něco ví. To říká pozdě, měl si kupovat první Syn epizodu, jo. Ta byla poměrně slušná. Taky OK. No. Tak a zakončím to takovou obecnou otázkou od Stepin Killera, který se ptá, jestli hulíte skanky. Co to je? On se ptal na skunky. Já to četl. Lukáš si přikrašle otázky. Ty. Ne, jo. Je tady, hulíte skunky? On se ptal na skunky. No já to čtu, jak se to má vyslovovat. A co je to skunk? Ne. A co to je skunk? No skunk je to... Skunk tuším, ale skunk... Skunk je to zvíře hnusný, no. To nehulím teda. Rezolutní odpověď. Já taky ne. Tady Kosič píše, Honza Modrák je borec. A, děkuji vám, tak možná, že se zase zaměstnil. I když nehulí skunky. Ještě mě jsem přesvědčej. No. Každopádně nehulíme ani skunky, ani skanky. Tak. A už se... Tyjo, to by zrovna u tebe čekal. Ale to je... Víš co, to je zajímavý. Fakt ne? Jako mě už tolik... Já pokaždý, kdybych dostal dovar za to, kdyby někdo pod video recenzi napsal, ty vole, ten to musel natočit zkouřený, jako, tak bych byl boháč, jo, protože... Ty vole, co jsi to dělal tehdy při té video recenzi toho Synu? To jsem byl jenom mladý, ty vole. Možná, že jsem taky jenom většině mladý, ty vole. Ne, hlavně tam nepište to URL, ty vole, jo, protože to je... Já to teda jako nevadí, protože vím, že jak to vzniklo. Já to URL z hlavy neznám, to URL Modrák se strapnil gamepage.cz. To pak bylo asi historický první video recenze všech to určitě, no. Českých jako médií. Ale nebyla to moc video recenze takhle, jo, to bylo v podstatě pokus o video recenzi. A to bylo v době, kdy ještě tehdy Lukáš Šerben měl nějakou, už tehdy to bylo, teď to někde v nějakém podcastu říkal, už tehdy to byla 10 let stará kamera, takže to rozlišení a vůbec obraz byl úplně tragický. Na YouTube to je, jak pošlušte si, no, prostě. A tak jsme chtěli udělat jako video recenzi a mě to nějak nešlo a
nainstalovat, nebo jak to tam tehdy bylo, a tak jsem jako něco rádoby vtipně poznamenal. Já myslím, že to ani vtipný není, ale bylo to takový, asi dneska už je to takový vděčný po těch 20 letech. Vděčný je ten účes, ale účes, no. Ale to platí obecně. No, si pomám, Mark Hamill, když... kdo byl za kamerou, kdo to si točil? Lukáš Erbin, ale on, jo, podle mě tam ani nebyl nikdo za kamerou, oni to pustili a řekli, Honzo, něco říkej. Tak já jsem jako říkal, jak to pouští, pak se to sestříhá. Tak nám Honzo řekni. Já jsem tam asi 3 minuty teda blackoutal úplně nesmysly a oni, jo, to je dobrý, to tam dáme. Jo? Jako byla to hrozně nadčasová recenze. Tady píšou, že to bylo historicky první let's play, jako Honzo let's play. To je docela dobrý, jo. To je, vidíš to? To je dobrý. No, historicky nevím, to už myslím. Český možná, jako jo, ale jako tuzemský. No, já mám tady každopádně vyčerpaný dotaz tímhle. Tak to už nám nezbývá nic jiného, než se podívat, kdo vyhrál soutěž minule. Soutěžili jsme o pivní tácky s logem firmy Studia Larian a triko od toho samého studia. Otázka byla, jak dlouhá je podle Lukáše ukázka z Metal Gear Ground Zeroes. Odpověď byla, Petře? To já nevím. Přes 10 minut. Nebo přes 10 minut, no. Ne, takže jsem bral správně. To je dobrý. Vyhrál Honza Trávníček. To je vtipný, Honzo. Jako... Skank. Si to užij. Z Opavy, jako kdyby tady nebylo napsané to město, tak se hrozně vyděsím, že můj kamarád z Plzně, Honza Trávníček, který leze po 8000ovkách, poslouchá náš podcast, tak jako je dobře, že jsi z Opavy. No. Nová soutěž bude o... Jo, hoď to po mně. A to je jenom... Jo, počkej. To není jenom. Antistres, ne? První, počka, ta soutěž má, teda ta cena má víc částí, nejenom to, co ta držím v ruce. Ta cena má víc částí. Já teď držím v ruce zelený granát. Počkej, první část je vlastně... Handgranát. Ne, nech ho to domluvit. Počkej, první, ne, protože první... Ne, nechám je domluvit. Ne. Martí ho hodit zpátky, hrozný tohle to opravdu. Hele, první část je Arma 3. No. Výborný tričko na cesty no, do Řecka. No, rozhodně do Řecka na Limnos. Do Řecka bych s tím jel, černý na to slunce je úplně ideální. Pak ještě nějaký tady deníček jako zápisníček career comment. Tam si pište poznámky ze svých cest po Řecku. Tam se po career comment. Ne, linkované je, prosím vás. Po Řecku a... A třetí část je teda tady ten mačkací granát. A ten pak, ale to je ze hry Rambo the Video Game. To je jedno. Jo, jasně. Ten pak po Řekovi hodíte, že? To je výborný antistresový granát. Prostě kompletní set na výlet do Řecka. Kompletní set na výlet do Řecka. Můžeš se zúčastnit, nejsi. Můžeš se zúčastnit, jestli jako budeš znát odpověď, ale. Takže tady tenhle to trojkombo, granát, triko, blok. Vyhraje ten, který správně odpoví na otázku, kolik her musí letos Honza Modrák dohrát. Musí. No, řekl. Řekl, jinak dostane. Tak. Co a od koho? To jsem teda plácnul, nesmysl. Takže ještě jednou, kolik her musí letos Honza Modrák dohrát? Odpovědi posílejte na e-mail podcast@games.cz a tady šéfredaktor z vás vylosuje jednoho šťastného výherce a ten vyhraje tady ten granát. Já ten granát možná ne, jak pokud ho nestratím. A triko Arma 3 a zápisníček Career Comment. No a to by bylo teda pro Fight Club 95 už úplně, ale opravdu úplně všechno. Kluci, mockrát děkuji. Jeme všichni za to, že jste tady byli. Takže Petře, že jste tady vydržel s náma výjimečně po dlouhé době. A teď mám říct, co? Nevím, nemáš záč a čau. Nazdar. Honzo, díky, že jsi přišel. Bylo to opravdu krásné. Děkuju za pozvání, Pavle. A můžeme tě pozvat zase? A přijdeš? No, nebo nás... Až bude něco zajímavého. Třeba zítra. Zítra přijdu zrovna na tu mafii. Teda. Jo, no a potom třeba za 3 neděle třeba. Za pár měsíců. Pozvete Vávru. Nebylo to s náma špatný, ne? Ne, byl jsi výborný, Pavle. Jo, ty byl ještě lepší, Honzo. No a nejlepší byl tamhle. Skank. Skank. Loučím se i já a tady Lukáš Grigar se s vámi rozloučí 95. pravidlem klubu rváčů, které zní. Které je variací na takový osvětový slogan Víš, co hulíš?